Zápas je připraven. Může se vrhnout do finále. Protože se to obou týmů tedy povedlo. Vždy v semifinále, tak právě toto finále vidíme. Je to první branka. Jakubína. Kosti balónku, ale teď už mu byl úplně odebrán. Hedlund přenechává Nistedovi. Nisted tam má ještě Ciestrema. A Hedlund přidává první branku a vyrovnává všechny nájezdy, které byly nařízeny pro Dálen. Konával Grápe. A to úspěšně. A dneska to nehodlá měnit. 2-1. Benson. Tam měl vrážení a krásná střela Kárnyho. 2-2. Volným úderem pro Dálen. Teď rozehrál Okrlund. A Grápe dává třetí branku. 2 minuty a 5 vteřin před koncem první 20 minutovky. Na to. A tahle přesilovka nebude výjimkou. Křižanek. Na to. Křížná na Kárnyho neprošla. A bude z toho samostatný únik Ketila Kromberga. Nakonec se Ševčík hrává Holmgrenovi. Je to 4-3 z pohledu Dálenu. Domácího týmu. Kreisinger se zničil, nic ocitl ve velké šanci a je to 4-4. Čas 33-14. Radek Kreisinger. Bratry Frousty. Neúspěšný, teď dlouhý balon pro Grápeho. Stejně tak neúspěšný a je to rychle 3-3 v podání Mladé Boleslavy. Tomášíková střela, je to 5-4. Milan Tomášík. Z rohového křížku Grápe. Foršmanova střela. Blokovaná Tomášíkem a rychle 3-3, 2-1, Tomáš Kraus a je to 6-4. Pět pozvolný začátek. A stejné provedení a stejně úspěšné. Takovýhle trénink je určitě k nezaplacení. Kraus. A je to sedmá branka domácího týmu. Presovat branku Lukáše Bauera, ovšem takhle to nepůjde. Tomáš Chroust. A možná rozhodující branka celého utkání. 8-5, čas 53-4. Ta střela vůbec nesedla, teď je tam prázdná brána a Bauer váhá s tím, komu poslal míček dopředu a nakonec je to Tadeáš Chroust, přidává devátou branku. Čas 58, že Kronberg na konci tu kontrolu balonu trochu podcenil. A desátá branka přichází až v tuto chvíli. Se štěstím se balonek odráží Kubovi Grubrovi.